No, takže já jsem tady. Když jsem na mapu podíval, kde to vlastně jsem. Šlakovna je nahoře. Jo, já jsem tamhle, aha. No, tak to kdybych chtěl ten raketomet, tak ten je až dole někde. Teďka tam ale vlítnout nemůžu a pokosit je, protože jedna kulka je po mně, že? Tamhle kouká. Já zase to dělám takhle pomalinku. Já ani nemám pořádný náboje. A jdu tady k kámošům. Krejte mě. Zapte je, krejte je. Mě teda krejte. Máte slepý náboje, ne? Nebo co tady děláte, sakra? Mě nedokážou postřílet. A, trefili ho. No hurá. Nezbavilo mě to poldu. Je, promiň. Já jsem omylem zastřelil kámoše. Co stane, no? Tak ono stačilo jít za těma kámošema a oni by je postříleli plus minus. Tak tohle teda. Teďka poprvé kradu asi tuhle tu kraxnu, Ježíš Maria. S tím se nepřelakuju. To nedopadne dobře. Tak tím tam ani nedojedu, to nemá smysl, to jdu radši pěšky, ať mě tady zavřou. Oni mi se dají, no, to samý auto. Ale tady to nějak neznám. Jo, tady už to znám. Takže teďka se přelakuju. Jenže jsem přišel o ty násobiče, jo, takže. Nebo o jeden, nebo kolik jsem chtěl. Měl jsem, myslím, tři, měl bych čtyři. Mám dva. No, takže jakou strategii teďka mám použít? Strategii, že bych se snažil dělat mise. Že bych se je snažil dělat normálně. Podplácedlo, vyplejtvaný, jako vždy. Že normálně dělat mise, na to potřebuji zase armor, který nemám. Pro ten druhý tank. Kdybych šel pro druhý tank, k čemu mi to bude? K ničemu. Mít tank, můžu mít i tady, kdybych chtěl. To je na čas, tak na to kašlu. Nebudu to dělat. Nebudu dělat věci na čas. Kašlu vám na to. Jezdit tady jako pako a pak hledat. Kolik na to? 100. 100 sekund. Tady budu blbnout. Budu hledat armor. To je mnohem zajímavější. Kdyby to šlo nějak failnout rovnou, ale ono nejde, ale tady něco je. Zase proti policajtům. To je sice fajn. Tady to někam vede? Nevede. Tady porozhlídnu trošku, zase furt širší, ale bedna. Násobič, no podívejme se. Nedá se sem projít? Nedá. Ale je tam nějaká podezřelá ploška. Když se podívám na mapu, ukazuje mi to tam násobič. Ukazuje. Tak to, co najdu já, to na mapě tak je, no. To, co nenajdu, to na mapě je, ale já to. Ale není to tam. Takže to by byl násobič. Ten je mi ale k ničemu, no k ničemu. Bych měl čtyřku. No pátý možná. Klíč mám, to je dobrý. Životy mám, zatím je to dobrý. Až na ten ztracený násobič, to je blbý. Že já bych si došel na střechu, jenže chodí tak dlouho po střeše, abych měl jenom jeden násobič navíc, a pak mě stejně zavřou. To asi tam nepůjdu, to ne. Když mi bude chybět poslední milion, tak už to nakradu autama.
Jenže dostat se, já jsem neměl ještě ani milion. Mám mít 4 nebo 3 miliony. Tak jenom, že 4. No, konečně ti to došlo, že to dělat nebudu. A nejsem žádný tvůj poskok, bych tady dělal něco na čas. Musíte vzít další telefon. To jste nečekali. Přines někoho zpátky. Já někoho přinesu zpátky. Jestli se bude střílet, tak se tam postřílejte. No, ale měl bych si rozmyslet, jet za prvý správným směrem. Jako jak tohle to chci zakončit, protože pokud mi teď to nevíde, jakože ne. Aspoň ty stromy všechny udělali průjezd. Já jsem opravdu zvědavý na to GTAčko 2. Jak moc víc to bude hratelný. Já doženu i Jaguara. No. Hlavně nechcípat. Nedělat blbosti, že to se nedá v těch akčních misích. No ježiš, tohle auto nemám rád. Penetrátor, to je to nejdražší. No, takže to jsem mrtvej. To je zase to na čas, že nesmím ani vylíst. Jsem ještě nikdy neudělal. Odminovaný, vylíst nemůžu, dřív, když vylezu, dřív bouchnu. Minule mě vytáhl Polda. Takže jediná šance je tam dojet. Čas. Což se nestane. Ještě po mně za chvíli půjde Polda, protože to je rychlý auto, jak bourám, tak po mně půjde. No, kdyby mi aspoň ten gangster tady hacknul semafor, aby všude byla zelená, nestály tady ty paka. To bych chtěl moc. Mojí oblíbenou cestou pro dva. Takhle se dělá mise na čas, jo. Kdybyste to nevěděli. Tak pojď, půjdej se mnou. Ten blbec mě ještě vytáhl, když už mi stejně došel čas. Pistolku si nemusím vůbec brát, je úplně na nic. Tak, jedu si pro další telefon. 2 sanitky to tam blokovali. Možná, kdybych to bojkotoval. A opravdu ty všechny telefony. Tady je ten raketomet. A opravdu všechny ty telefony. To mě ale posunuli až dolů, jo. To je divný. No, ještě musím zjistit, kde ten raketomet vlastně byl. Byl někde vevnitř. Jako hnusná budova to je. Dokonce se dá líst i na střechu. No, takže tohle jsem nemusel. To asi bude jiná, zase hnusná budova, úplně stejně hnusná, ale no to jasně, že je to jiná. Ježíši Maria. Kdybych vylez nahoru, tak tam něco najdu. Mám tam líst. Já se tam musím podívat. A já si zkusím failnout všechny ty mise. Uvidím, co to udělá. Jenže ono to neudělá nic, to je zase kec, že když splním všechny mise, tak to asi jo, to vyhraju. Tomu bych věřil. Ale když jenom, to už jsem minule bral, nevím, co tam je. Ale když je nesplním všechny a failnu nějaký, tak podle mě se nic nestane a prostě tam zůstanu na ocet. Takže to já se radši pokusím splnit. A
A taky nemám nikde jistotu, že když bych je všechny failnul, že opravdu jsem je všechny failnul. Osobič. No, mám 4. Měl bych 5 nebo 6. Nevím, kolik jsem měl poprvý. A nebo se to musí hrát prostě do zblbnutí tak dlouho dokola, až všechny ty mise budu mít jasně v paměti, abych věděl, jak se mají řešit. Například, že když přijedu s tou limuzínou, nebo s čím se to, s tím nákladňákem, když jsem přijel, tak nemám čekat, až mě odprásknou. Taxík si vemu, nevemu, no, to si jo. Vemu si taxík, říkám. Pak by to teoreticky mohlo nějaký, jenže bez těch klíčů to prostě nejde, podle mě. Nebo jde, ale blbě. Co to je? Samopálek. To je zase blbě. No samozřejmě, vždycky tyhle ty mosty, to je strašná věc. Bych okamžitě vymazal. Ono vždycky, když já něco provedu, nákladňáku, tak ono se to neprojeví hned. Já zajedu člověka a ono až za chvíli ten polda po mně začne jít. Já se mu taky. Jo, takže to je s tím knězem. To je to, jak tam ty kámoši mi pomůžou. Ha, jdu pro kámoše, mám takový dojem. Kámoši mi pomůžou, oni to vyřešit, ale pak tam zbydou ty dva kreténi, který mě potom odpráskli. A tamhle jsem viděl bednu, tak já si ji vemu. Kdyby to byl armor, tak by to bylo dobrý, je to machine gun, tak to taky jde, ale... Potřeboval bych armor, a co tady? Zase machine gun. A já potřebuji na druhou stranu, jestli je to ta mise teda. Jsem dolů, jo. Se mi nějak nezdá. Nebude to něco jiného. Já si tady vemu násobič. Ještě před smrtí. Teďka vlastně násobiče jsou dobrý, když mám klíč. Ale... 3 životy jsem umřel, no. To... Jako ten násobič by znamenalo, ten je prostě důležitý. To je jasný, že násobič skóre, to ví každý. Ale důležitý je i v tom, že já potom mám aspoň šanci splnit ty frenzáky. Tohle byla bedna, nebo nějaká pistolka. Protože když já nemám násobiče a potřebuji si vydělat život, tak nemám šanci ten frenzák dodělat úspěšně. Protože to skóre se potom nenásobí a já nemůžu nahrát tolik, kolik po mně chtějí. Takže jsou tady 2 bedny, ale jenom 1 násobič tady bude. No. Raketomet, jo. Frenzák odsaď. A když takhle střelím raketometem, tak je to netrefí, ne? Si tam radši vemu... Já si to nemůžu přepnout, já musím mít raketomet furt. Tak jako, co je tohle za logiku? Já jsem takhle daleko na střeše. A oni mi tady dají frenzáka. Abych ho použil, tak musím mít takovou dálku. No, ale možná mi to napsalo, musíš vydělat 10 korun. Jenže to už se nedozvím. Tak mám to zkoušet? Já umřu, když tohle budu tady... To nedopadá dobře, ale já to zkusím. No hotovo. Jenže jsem nedostal život, no. Excellent, mám zase nějaký bonus, že jo? Mám 62 času, mám nějaký bonus, nikdo neví jaký a proč a zač a jak se to vybírá. Přijel bednu. Tak. Tady jsou kámoši. Jděte pryč, vy auta. Jo, tak to potřebuju, tak pojďte. Hej, halo. Pojďte se mnou.
My tupci. Oni možná teďka se mnou nemůžou, já musím teprve projet okolo toho. Tam mi to asi řekne víc. A pak si pro ně mám zajít. Jo, řeklo mi to víc. On mi to i říká, že je mám najít. Hele, lakovna a klíč. No, zajímavé věci tady jsou. O kterých ani nevím. Bonus lost. Nezajímá. Jdu pro kámoše. Ale pojďte. Tak, to tam vybombíme. Respektive vy to tam vybombíte. Já se to jenom takhle projdu. Vám řeknu, co máte dělat. Takže. Jít tam. Zabít je. Oni jdou. Doufám, že mě nepostřílejí. Parchan, kde se tady vzal? Zlej, a ještě mě trefil. Oni mě zabíjejí. Co já nemůžu dohodnout ta trefice. Polda jde po mně. Já nemůžu pomoct. Když přijde polda, tak mě zabásne zase. Tak jedno jsem sejmul. Dva poldové jdou po mně. Proč po mně jdou poldové, když já zabijím tady ty gangstry? Doufám, že je to sanitka, ne poldové. Tak. Ještě tamhle toho. Tak. Co mi to říká? Finish business. Já jdu finish se přelakovat. Motorkou ne, to neumím. No, aspoň tohleto. Rychle, dokud nejsou poldové, dělej. A tady dole byla ta lakovna. Polda naschvál, naschvál. To vidíte v jeho očích, že naschvál těsně před lakovnou. Přijede, no a teď neví. Teď je to tak zblblej, že mu to ta hlava nebere. Vyřídili to, nebo co? Tenhle člověk je zlej. Není. Ale vypadal zle. Mám to jezdit s touhle kraxnou, já nevím. Oni to nevyřídili, ty blbci! Proč to ty blbci nevyřídili? My si tam procházejí, jako kdyby byli doma. A mě to tady málem stálo život. No. To se mi snad zdá. Pistolka. Já tam nejdu. Já tam musím. Poldové sem nepůjdu. Vy tupci, proč to nefinišujete, sakra? Jo, tak oni odejdou a já to mám finišovat. To je zase instrukce. Jak to mám finishnout? Mám to zničit? A nebo do toho mám nasednout? Do toho nasednu? Ono to nejde, tak to musím zničit. Aspoň, že tak. Takže já to zničím. Jestli mi to failne teď. Tak už. Opravdu přetáhnu něčím po hlavě toho zadavače. O, ono bouchlo celá tato budova. Ale já mám 400 litrů. Jsem se nějak rozjel. Jsem k nezastavení. Potřebuji auto, ale nějaký, který mi nebouchne, jakmile do mě nabůre policajti. To je poldál? Není. Modrej parchant. Ale oni po mně nejdou. Já si tady bojím zbytečně. Uf. No, takže já jdu. Pro další telefon. No dobrý, no. No, pakže to nejde, je to úplně jednoduchý. Tenhle telefon by mohl zazvonit. Nevím, proč musím jezdit až tam.
No, takže to bychom měli, nebezpečný auto, radši se ho ani nedotknout. Zase jsem tam zahlíd někde na střeši nějakou bednu, já tady furt zahlížím bedny, a furt tam nejsou. Tentokrát jí hledat nepůjdu, ale. Tak, kolik tady máme telefonů? Jeden. Na čas. Mám zabít nějakého toho Zachariho zase. Minule jsem to udělal ani nevím jak. On sledoval, myslím, toho. Ten člověk sledoval, nebo? No prostě nevím. Tohle není dobrý, tam nebudu jezdit před něj. Proč přibrzdil? Asi kvůli tomu, že před ním se coural někdo. Já nevím, jako... Jedu za touhle misí jenom díky tomu, jenom kvůli tomu, že tam už došly telefony. Takže nebudu muset jít zpátky a hledat je. Ale tady budou nový telefony. Tady bych mohl zůstat. Kolik mám času? 50. No, to bude ještě někde úplně, kdo ví kde, jo. Kdo ví kde, kdo ví co. Ale jo, tak já si tam zajedu. Aspoň trošku provětrám tady motor. Už se blížím, tak to mohnu. Samozřejmě mi někdo jede do cesty, bez toho by to nemohlo být. Všichni mi vědou do cesty, opravuji. No teď jde úplně na druhou stranu, protože tam se nedalo projet. Za to policajti ty jsou všude přítomní. Nepřiletěj sem ty bomby náhodou, jako mě to minule tady failo. Asi přiletějí, takže já jdu radši stranou. 10 sekund. A půjdou po mně poldové, že jo? Oni to svedou na mě totiž. 2, 1, teď. Rychle pryč. Jo, už se tam něco děje. A už jdou po mně poldové. No tak přesně takhle to dopadlo, akorát jsem byl přímo u toho. Asi jsem uměl odvíct, nebo já nevím, kde kdo byl, ale... Takže já jedu... Nevím kam, respektive vím kam. Jedu do Lakovny, ale nevím, jestli nahoru nebo dolů. Zkusím nahoru. Doufám, že jsem nebyl úplně dole. Vypadá to, že jo. Jsem byl dole. Moment. Není tady ten takový speciální, ta lakovna tady takhle dolů doleva je. A teď jsem tady doma, ne? Padněte. Šipku mám dokonce, já mám všechno. Tak, no, taky už jsem tady, že jo, tak abych ji neměl. Vezmu si tenhle ten horní, co pak to bude? Nevím. Najdi něco a znič to. No to je zase to tamto. Jak mi to minule failo? Že mám něco najít. A že mi zavolá, až to najdu. Mě asi zabá spolda, nebo něco takového se stalo. Tak já se... Jo, já se... Jo, už vím, co se stalo. No, já jsem si to chtěl najít na netu. Co mám dělat. Stál jsem uprostřed silnice. Přišel polda a zabás mě. Když jsem se díval do návodu. Co ten tady? No. Radši choď. Takže já si tady dám... GTA, tady to mám, Vice City to nechci. Tady, návod si dám. Kde to sakra je? Ohře. To nevidím. Už nenajdu ani návod. Návod tady. Tak, zajedu úplně dolů. Zajedu úplně nahoru, teda vejš, jako tady najdu Rasta Blasta, tak.
Teď ještě musím zjistit, co je tohleto za čtvrť. Ta vpravo. Ta vpravo je, abych viděl ty telefony. Odkud jsem ho bral? Vice? Ne. Vice Beach. Takže z Vice Beach. Kde je nějaký? Tady. Takže první telefon zničit cisternu plnou drog. Cože? Nic takového jsem nedělal. Zabít velkýho gyňu. Nasedni do žlutý. Jsem taky nedělal. Úkol 2. Telefon 1, telefon 2, úkol 1, úkol 2. Třetí telefon. Zabít striptérku. Co to je? Přivez několik aut. Tyto auta asi hlídají fízlové, protože jakmile do jednou nastoupí, začnou tě pronásledovat. To taky nebude ono. Po dálnici jede oranžový nákladák, jenom ho pronásleduj. A hlavně do něj nebourej. To taky není ono. Vyprovokovat válku gangu, jeď do autobazeru v Central Vice Shores a nasední do Otroda, taky ne. Odvez do... Je to vůbec tahle hra? Levý dolní telefon, to je blbost, tady jsou všechny telefony nahoře, takže Vice Shores to nebude. První telefon. To je nějaká blbost. Já tady hraju podle návodu na nějakou úplně jinou hru. Koukám do mapy úplně jiný hry. Nebo já vůbec jako nevím. Úkol zlikvidovat několik aut. Transit van, TV van, transit van, určitě tam znova, pickup. Transit van a TV van. Viděl jsem tam někdy něco takového. Musíš najít díru pod kolejem. Zabít první dámu a s ní... Kdyby tady bylo třeba... No tady vůbec není popsaný to, co já jsem teďka dělal? No tak to mi hodně pomohlo. Chapter 2, Rasta Blasta, Ježišmarja. Kde to jsem, co to jsem? Jo, to je chapter 1, Ježišimarja. Tak to znova. Tak. Tady. Vice Beach. Říkal jsem, že to je Vice Beach. Myslím, že jo. Zachránit bratra Zachariho. Ano, to už známe, to jsem neudělal. Nasedni do penetrátora a za 60 sekund se dostane k hotelu, tam jsem nikdy nedojel. Jinak bomba v autě bouchne, no, to mě zabilo. Pokud se pokusíš vystoupit, bouchna bombne okamžitě. Tak, všichni tomu rozumějí. Zabi vysokého kněze Babylonu, to jsem udělal. To bylo s těma kámošema. U vchodu stojí limuzína, zastav u limuzíny, přeskočí a kněze odpráskni. Co to je za kidy? Ty ta stála úplně tam u zdi a už byli všichni dávno mrtví. Pak naskoč zpět do auta a rychle ujeď. Bodyguardi se nestačí rozkoukat a ty budeš pryč. Co to je za blbosti? Teď jsem jasně musel všechny pokosit, jít za kámošema, pokosit to s nima, pak pokosit ty dva voly a pak ještě odprásknout tu limuzínu. Tady vůbec není. Čtvrtý telefon. Zasáhnout do šahvátky mezi gengy. Na plácku mezi baráky probíhá bitva dvou gengů. Postřílel. A to mě nezajímá, já jsem dělal vlastně misi tady odsaď, mám takový dojem. Jo, teď jsem si ji vzal, jo. Tak to je v prostředku, tohle jsem všechno udělal. No, jasně, dobrý. Greek Heights, to bude ten prostředek tady, že jo, podívám se na mapu. Greek Heights, to není ono, Felicity je ono asi.